30. září 1938 československá vláda pod nátlakem evropských velmocí a v rozporu s platnou ústavou přijala závěry Mnichovské dohody. Obětování pohraničí bez boje se stalo jedním z nejhlubších traumat novodobých českých dějin. Nebylo však o osudu Československa rozhodnuto již dříve a jinde? A jaká přitom byla role Edvarda Beneše? Letou existenci první Československé republiky ukončila ostudná Mnichovská dohoda, o které ministr zahraničí Kamil Krofta konstatoval, že byla uzavřena bez nás a proti nám. O přijetí mnichovského diktátu tehdy vahou své osobnosti rozhodl muž, o němž Masaryk rád říkával, že bychom bez něho neměli republiku. Edvard Beneš. Podívejme se na cestu tohoto muže a osudové křižovatky vedoucí k mnichovské katastrofě. V letech první světové války je Edvard Beneš exilovým spolupracovníkem profesora Masaryka a spolu s Martinem Rastislavem Štefáníkem tvoří triumvirát vůdců protirakouského odboje. Představují si budování poválečné státnosti na středolevicových ideálech Masarykova politického kréda. V tomto duchu Beneš formuje i centrální orgán odboje, Československou národní radu v Paříži, jejímž se stává generálním tajemníkem. Své představy o ideovém směrování exilu ovšem národní rada a její mladý tajemník prosazují až příliš razantně. Známé je vytěsnění konzervativního politika Josefa Düricha z řad odboje, spory s veliteli legií na Rusy nebo pozdější střet se Štefáníkem kvůli poměru vznikajícího Československa k Itálii. Již tehdy si Beneš vysloužil pověst intrikána, jeho schopnosti jsou ovšem nepřehlédnutelné. Role Edvarda Beneše v prvním odboji spočívala především v tom, že dokonale doplňoval T.G. Masaryka. T.G. Masaryk byl orientován a vázán především na anglosaský svět, částečně také na Rusko, a Edvard Beneš ho doplňoval v tom, co mu chybělo, to byly vazby na frankofonní svět. Edvard Beneš byl diplomat a úřednický typ, který uměl dělat drobnou neviditelnou práci, v tom byl vytrvalý a neúnavný. V říjnu 1918 vzniká Československá republika. Vychází z výsledků světové války, je však z větší části obklopena sousedy, kteří by tyto výsledky rádi v příznivou chvíli zvrátili. Beneš je přesvědčen, že toto nebezpečí je možno eliminovat s podporou Francie, která je dominantním činitelem evropské politiky poválečných let. Hvězdnou chvílí Edvarda Beneše je pařížská mírová konference. Nedaří se sice prosadit všechny, někdy až kuriozní návrhy, o nichž část politiků uvažovala. Republika nezíská ani koridor k Jaderskému moři, ani podíl na parcelaci německých kolonií v Africe. Je však dosaženo potvrzení základní ideje československého státu, totiž spojení historických českých zemí se Slovenskem. Navíc konference schválila novému státu i správu někdejšího uherského Podkarpatska. Výsledky pak stvrdila Versajská a Trianonská smlouva. O prosazení své jižní hranice však muselo Československo svést ozbrojený konflikt s tehdy bolševickým Maďarskem. Další problém také nastal na Těšínsku, kde došlo také ke krátkému ozbrojenému konfliktu a výsledkem bylo rozdělení Těšínska. Ta hranice byla zcela umělá a byla výsledkem kompromisu mezi Československem a Polskem. Nejkomplikovanější poměr k Československu měla ovšem jeho německá menšina. Do jisté míry příčiny, které vedly k Mnichovu, začínají v 19. století v romantickém nacionalismu, který staví vše na jazyku, rase a emocích.
Po rozpadu monarchie odmítají Němci v českých zemích přijmout jakoukoliv formu českého státu. Jejich vůdci prohlašují území pohraničních okresů za nezávislé župy a žádají připojení těchto a některých dalších oblastí, například měst Brna, Olomouce či Jihlavy, k německy hovořícím částem Rakouska a i s nimi pak k Německu. Právo na sebeurčení v době po první světové válce bylo především chápáno tak, že národ, který nemá svůj národní stát, má právo si tento stát zřídit. Německý národ svůj národní stát již měl. Zástupci sudetských žup od československé vlády požadují, aby k nim bylo přistupováno jako k reprezentantům suverénního státu. Vyhovět tomu by znamenalo podkopat nejen úsilí minulých let na mezinárodní půdě, ale i rezignovat na udržení tisíciletých českých hranic. Jednání proto končí dříve, než opravdu začala. A Československo od konce listopadu zmíněné oblasti vojensky obsazuje. Na některých místech však dochází ke střetům s obyvatelstvem, které se neobejdou beze ztrát na životech. Padlí z jara 1919 se stali bolestným mementem, které o 20 let později, v době mnichovské krize, zneužila nacistická propaganda. Skupina Hradu, k níž Beneš 20 let patřil, byla kritizována českou pravicí za neférové metody politického boje. Často to byla kritika oprávněná. Příznačné však je, že mnohem více mířila na Beneše než na Masaryka. Masaryk se totiž dokázal svou promyšlenou carskou image přeměnit v živý mýtus. Naopak Beneš se svým byrokratismem, tajnůstkářstvím a nevojáckou fyziognomií představoval ideální terč. Do jaké míry zaslouženě? Edvard Beneš přichází na svět 28. května 1884 v selské rodině v Kožlanech na Rakovnicku jako 10. dítě. Absolvuje gymnázium na Pražských Vinohradech a po maturitě nastupuje univerzitní studia na Filozofické fakultě. V mládí též hraje fotbal za známý pražský klub SK Slavia. Roku 1904 se vydává na vysokoškolská studia do zahraničí, která v mnohem předurčí jeho další osudy. Od roku 1904 studoval na Sorboně v Paříži, dále i Institut politických studií a nakonec i právnickou fakultu v Dijonu, kterou zakončil známou prací Problém rakouský a otázka česká. V Praze pak pokračoval jako profesor francouzštiny na gymnáziu. Frankofonní svět mu tudíž byl otevřen nejen jazykově, ale i skrze mnoho osobních kontaktů, které si za tu dobu vytvořil. Od roku 1912 je Edvard Beneš docentem Pražské univerzity a přátelí se s profesorem Masarykem. Na podzim 1915 odchází do pařížského exilu. Po válce se stává ministrem zahraničí. Posléze i premiérem. Opakovaně předsedá nově založené Společnosti národů v Ženevě, pro kterou vytváří koncepci kolektivní bezpečnosti, takzvaný Ženevský protokol. Roku 1935 je zvolen druhým československým prezidentem. Téhož roku uzavřel v koordinaci s Francií smlouvu se Sovětským svazem a u příležitosti jejího podpisu byl v Moskvě bombasticky uvítán. Benešova ochota hrát sovětskou kartou, jakož i jeho postoje a činy po druhé světové válce a v únoru 1948, vedou některé autory k nečekaným spekulacím. Britský spisovatel Nigel West na základě jedné depeše sovětské tajné služby dokonce uvádí, že Beneš byl jejím informátorem s krycím jménem 19. Tuto hypotézu v roce 2009 vyvrací bývalý důstojník KGB Alexandr Vasiljev, který dokládá, že agentem pod jménem 19 byl tehdy pracovník amerického ministerstva zahraničí Lawrence Duggan. Benešova osudná frankofilní orientace také vzbuzuje nejrůznější dohady. Podle některých kritiků je výsledkem Benešova napojení na francouzské lóže svobodných zednářů neveřejné ezoterní kluby se značným politickým vlivem.
I starý spor Beneše se Štefáníkem z roku 1919 vysvětlují tito kritici jako projev konfliktu mezi italským a francouzským směrem v československém zednářstvu. Faktem je, že Edvard Beneš skutečně náležel k zednářské lóži Komenský. Jaký to mohlo mít dopad na jeho politiku? Benešovo členství v zednářské lóži mělo především vliv na jeho personální politiku jako ministra zahraničí a na obsazování míst velvyslanců. Dále posilovalo jeho pozici ve společnosti národů, protože mu usnadňovalo cestu k jiným diplomatům a ministrům zahraničí. A v neposlední řadě bych zmínil, že mu usnadnilo cestu k sovětskému ministru zahraničí Maximu Litvinovovi, který byl, jak známo, židovským kosmopolitou. Vlastním jménem se jmenoval Valach Finkelstein. Konec 20. let se jevil jako doba všeobecných úspěchů. Republika ekonomicky prosperovala a také vztah s domácími Němci se zdál být lepší. Skutečný stav věcí však byl poněkud jiný. Pozice Francie výrazně slábne a Británie stále otevřeněji podporuje návrat Německa do evropské politiky. Ačkoliv Němci v republice netrpěli reálným útlakem, naopak těšili se plným menšinovým právům, mohli přece jen poukazovat na nesplnění slibů, jež Beneš přednesl na mezinárodní scéně. Zejména to byly závazky obsažené v takzvané nótě o národnostním režimu, kterou prezentoval již na pařížské mírové konferenci a ve které tvrdil, že Československo zamýšlí vybudovat organizaci státu podle švýcarského vzoru. Radikální sudetští Němci sice o žádné české Švýcarsko nestojí, ale nesplněné sliby jim dávají do rukou argumenty. Po nástupu nacismu v Německu se jejich nejhlasitějším mluvčím stává zakladatel sudetoněmecké strany Konrad Henlein. Henlein proslul výrokem, který o jeho vztahu k Československu říká všechno. V srdci netoužím po ničem tak horoucně, jako po vtělení nejen sudetoněmeckých zemí, ale i celých Čech, Moravy a Slezska do Německé říše. Úspěchem Henleinova hnutí, kterému se podařilo oslovit většinu sudetoněmeckého obyvatelstva, skončilo krátké období smíru a došlo k plánovité konfrontaci, jenž vedla k Mnichovské dohodě a všemu, co po ní následovalo. Na sjezdu strany v Teplicích v říjnu 1937 Henlein prohlašuje, že hodina osvobození sudetských Němců se přiblížila a Německo zakročí na jejich ochranu. V zápětí dochází k vyvolání nepokojů za aktivní účasti neslavně proslulého K.H. Franka. V listopadu jedná britský emisar Lord Halifax s Hitlerem o uspořádání střední Evropy a sděluje mu názor britské vlády, že je nezbytná korekce versajského systému, aby věc nepřerostla v širší konflikt. Británie tím Hitlerovi dává volnou ruku ve střední Evropě. V březnu 1938 obsazuje bez boje Rakousko a zahajuje přípravy k útoku na Československo. Hitlerův projev 12. září na sjezdu v Norimberku byl vlastně signálem ozbrojeným složkám sudetských Němců, zejména takzvanému Freikorpsu, aby zahájil v Sudetech ozbrojené povstání, které by urychlilo běh událostí. K ozbrojenému povstání skutečně došlo. Stálo život několika desítek českých četníků a příslušníků finanční stráže a Československo bylo donuceno k ozbrojenému zásahu, aby toto povstání pokud možno utlumilo. V pohraničí bylo vyhlášeno stané právo a povstalci v čele s Henleinem uprchli do Německa. Hitlerovi se tím ale podařilo situaci opět vyhrotit a vyvolat na západě strach z války. Do Německa urychleně přilétá britský premiér Chamberlain k osobní schůzce s Hitlerem v Berchtesgadenu. Hitler na ní otevřeně žádá, aby mu Československo odstoupilo území s více než 50% německého obyvatelstva. Chamberlain Hitlerův návrh v podstatě akceptuje. V této tísnivé situaci se Beneš rozhodl ke kontroverznímu postupu, jak územní ztráty alespoň minimalizovat.
Prostředníkem nového Benešova plánu se stal sociálně demokratický politik Jaromír Nečas. Prezident Beneš poslal Nečase, když Henleinovci odmítli i poslední čtvrtý plán, do Francie za šéfem socialistů Leonem Blinemem, aby francouzskou vládu upozornil a zároveň, aby to poslal i do Anglie, že máme zájem a že prezident Beneš souhlasí s tím, aby se část území mohla předat Německu. Mělo to být asi 5 až 6 tisíc čtverečních kilometrů, vybraných byla k tomu i mapka. Ale záležitost byla přísně tajná, protože kdyby se to dozvěděl náš národ, tak by Beneše prohlásil za velezrádce, což svým způsobem vlastně se stalo. Je ale třeba mít na paměti, že Beneš se jejím prostřednictvím snažil snížit velikost ztrát tím, že bude mít v rukou možnost navrhnout kvantitu a kvalitu odstupovaných území. Navrhoval Chebský, Šluknovský a Frýdlanský výběžek. A podmíní jejich odstoupení přestěhováním 200 Němců ze zbytku republiky. 18. září dochází v Londýně ke schůzce britských a francouzských politiků nad československou otázkou. Výsledkem schůzky je návrh řešení, který dalece přesahuje Benešovu představu o možných ústupcích a vychází zcela z Hitlerových požadavků. Prezident i vláda se tlaku podvolili. To povzbudilo stoupence dohody s Hitlerem a zároveň ochromilo ty zahraniční politiky, jenž se pokoušeli burcovat Západ na podporu Československa. Podle některých autorů mohla mít tato věc ještě závažnější dopad. V samotném Německu existovala tajná opozice armádních důstojníků, kteří chtěli zabránit válce provedením vojenského převratu proti Hitlerovi. Tato opozice byla v kontaktu se západními politiky, jenž zastávali protinacistické postoje. K puči mělo dojít po zahájení německého útoku na Československo. Kroky západních diplomatů a ústupky československé vlády však tuto opozici od jejího záměru odradili. Hitler se udržel u moci a v následujícím roce rozpoutal druhou světovou válku. Přijetí ultimáta Hodgeovou vládou však nebylo koncem tragédie. Vláda následně podala demisi a byla ustavena nová nepolitická vláda generála Syrového. Když Chamberlain Hitlerovi oznamuje, že Československo návrh přijímá, reaguje Hitler překvapivou sérií nových požadavků, včetně nároků, jež vůči Československu vznáší Polsko a Maďarsko. Chamberlain to považuje za nepřijatelné a jednání přerušuje. V zápětí Britové i Francouzi sdělují Benešovi, že dále nemohou trvat na své radě nemobilizovat. Beneš s ulehčením mobilizaci vyhlašuje. To už se však do věci vložili vlivní britští a nově také američtí vyjednavači, mezi nimi například i pronněmecky smýšlející velvyslanec Spojených států v Londýně Joseph Kennedy, otec pozdějšího amerického prezidenta. Z jejich iniciativy došlo ke svolání konference 4 evropských velmocí v Mnichově bez československé účasti. Zprostředkovatelem se stal italský vůdce Benito Mussolini. Přichází mnichovský diktát, ztráta pohraničí a postupné vyhnání 250 tisíc jeho českých obyvatel. Tak, jak řekl prezident Beneš, v tom Mnichově se ani po Mnichově nejednalo pouze o Československo. Jednalo se o svobodu a demokracii. Jednalo se o hodnoty i o víru v Boha. Jako v Boha spravedlivého a dobrotivého. Bez ohledu na Nečasovu misi či otázku ultimáta lze konstatovat, že prezident Beneš bezprostředním viníkem tohoto žalostného pádu nebyl. Dlouholetý Benešův pravicový kritik, konzervativní politik a kněz, poslanec Bohumil Stašek, řekl 30. září 1938 Benešovi toto. Vy, pane prezidente, nemůžete za to, že vše tak skončilo. Snad bylo vaší chybou, že jste jim tolik věřil. Ale právě vás spravedlivá historie neodsoudí. Lze ale Beneše zbavit odpovědnosti za Mnichov? Tak docela snadno to nejde.
Jeho fatální chyby a omily se ale odehrály dávno před rokem 1938. V roce 1925 se v Locarnu konala poslední z mírových konferencí, uzavírajících první světovou válku. Pro budoucnost měla fatální důsledky. Konference v Locarnu byla pro nás velmi důležitá, protože tam se jednalo o hranice, které byly po první světové válce. Hranice i nových států. Hranice Německa s Francií byly zabezpečeny všemi možnými způsoby až po tedy státní smlouvy, odsouhlaseny parlamentem. Hranice naše a Polska ovšem už tak zajištěny nebyly. Ty byly zajištěny pouze jenom, že to bude do budoucna na základě sebeurčení. Kdyby bývali tenkrát s námi udělali takové smlouvy, jako si udělali sami pro sebe na francouzskou stranu a s Belgií, tak by nikdy k žádné mnichovské dohodě nemohlo dojít, protože vlastně ta ochrana byla zabezpečena. Z iniciativy Německa dochází na konferenci k samostatnému jednání velmocí, což v mnohém připomíná o 13 let pozdější jednání v Mnichově. Německý kancléř Strassemann si o lokarnské konferenci do svého deníku poznamenal. Pánové Beneš a Skřínsky museli sedět v předpokoji, dokud jsme je nevpustili dovnitř. To byla situace států, které byly dosud vyzdviženy do výše, protože byly služebníky jiných, kteří je ale nechali padnout v tom okamžiku, kdy uvěřili, že se mohou dorozumět s Německem. Výsledkem konference je garanční pakt, jímž Německo potvrzuje neměnnost svých západních hranic, své východní hranice ale přechází výmluvným mlčením. Ochota Západu přijmout takový postup otvírá cestu k budoucí revizi československých a polských hranic. Při četbě tehdejšího československého tisku ovšem vůbec nepostřehneme, že konference byla nějak problematická. Beneš prezentoval výsledky Locarna pozitivně jako dotvrzení mírových dohod a tím vlastně i další úspěch naší zahraniční politiky. Pravdou byl však pravý opak. Benešův optimismus selhává. Princip kolektivní bezpečnosti padl pod stůl a text Ženevského protokolu nebyl nikdy ratifikován. Francie obětovala spojence možnému smíru s Německem, malodohodové vazby se ukázaly jako nefungující a smlouva se Sovětským svazem jako z mnoha důvodů nepoužitelná. Namísto toho, aby se smutné výsledky Locarnské konference pokusil přeměnit v program spolupráce se sousedními státy, se Beneš až do hořkého konce držel spolupráce s Francií. To byl skutečný Mnichov před Mnichovem. Co přesně či jaké vazby udržovali Edvarda Beneše v těchto limitech, nevíme. Ilustrativní však je Benešovo zoufalé konstatování v době mnichovské krize. 20 let jsem to s nimi dělal a oni mi provedou tohle. Tento a další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.